Město Arnau je považováno za jedno z největších měst říše. Pro každého vojáka je ctí zemřít na území. Zemřít nebo být pochován. Říše nemá bohy, říše nemá kulty. Říše neumí ovládat svoje lidi a svoje vojáky tak, jako ostatní království. Tady se hraje na čest, na slávu. Nemůžete hnát vojáky do bitvy a nic jim neslíbit v případě, že zemřou. Takže slib je pochování na území říše. Není větší cti. To ale znamená, že pokud si někdo nezaslouží být pochován na území říše, musí být pochován za městem. Vznikají velké hroby, plné lapků, zběhů a dalších chamletin. Právě do jednoho z takových hrobů, na takovéhle popraviště, míří v noci karavana. Les blízko Arnau ozařují pochodně a malá karavana se blíží skrz les k místu, které je necelé 2 kilometry od města. A v tom samém lese, o 200–300 metrů dál, stojí na cestě 2 postavy, schované a vyhlížejí karavanu, která se blíží. Už jedou, už jsou poblíž. Teď je ten čas. Na co? To, o čem jsme se bavili. Ano, já jsem o tom přemýšlel. Ano, přemýšlel. Mí stvořitelé říkali, že mým posláním, mým největším cílem je chránit království. Chránit císařství. Ty vozy. Co jsou? Co jsou pro císařství? Království? Království je přece to, co máš ve svém srdci, to, co ti pomáhá, to je tvůj domov. O tom nikdy nemluvili, neříkali, že mám se podívat dovnitř. Obvykle dovnitř jen... Ale ne dívat se dovnitř, jako když se díváš dovnitř do lidí, když si vyjídáš jejich střeva, ale jako... Počkej, jinak, jak bych ti to jinak řekla? Oni jsou nepřátelé království. Království je to, co máš rád. Láska, to, o tom už jsme se přece bavili, to už jsem ti vysvětlovala. Takže oni jsou vlci. Koho máš rád? Kdo ti pomohl? Ty jsi mi pomohla. Ano, díky mně seš tady a díky tobě já jsem tady. My si pomáháme. Takže ty jsi jako... A ty, co tam jedou, ty nám ubližují. Ty jsi tedy jako ohrada s ovcemi? To je to nebezpečné. A já jsem... Lovecký, tak mi to vysvětlovali. Království jsou ovce. Já jsem lovecký pes, co je chrání. Ty jsi ovce? Ano. A oni jsou vlci. Přesně tak, to jsou vlci. Takže láska znamená ovce. Tak nějak, ale asi ti to později ještě vysvětlím. Teď nemáme čas. Pak k tobě cítím lásku a musíme zabít vlky. Jdeme na ně, to jsou ty vlci. Světla se pomalu blíží. Vy vidíte pochodně a karavana. Karavana je silné slovo. Je to jeden vůz, zabedněný. 2 muži vepředu, 2 světla vepředu a další světla vzadu. Pomalu jdou. 2 koně, kteří táhnou těžký vůz. Vůz ještě úplně nevidíte takhle z dálky. Takže vám ho popíšu, až budete blíž. Jde o velké vlky? Ano, jsou to, je tam jeden, který je jako velitel smečky. Velitel vlčí smečky. A o toho nám hlavně jde. Po něm jdeme, protože on jim velí a oni poslouchají to, co on dělá. A když jeho zabijeme, na něj zaměříme. Z tvého hlasu cítím něco jiného než obvykle. Co to znamená? To znamená, když se blíží velký vlk? Ano, blíží se velký vlk, který je pro mě velkým nebezpečí, pro tvou ovečku. Dobrá. Moji stvořitelé mi vysvětlili, jakým způsobem využít energii, kterou do sebe střádám. K ochraně království, k ochraně oveček. Já bych teď chtěl ji spustit. Uvnitř mého nitra chci spustit 2 procesy. Velice rychle po sobě. Jeden mi zvedá sílu, druhý mi zvedá rychlost. Píš si manu, píš si suroviny. Píšu si 48 a 24 surovin, které mě zároveň pohání. Ohně se blíží a karavana přijíždí. Vy stále stojíte uprostřed cesty. Pokud chcete zaujmout nějaké místo, teď je ta chvíle. Pokud ne, připravte se na střed. My se chceme trošku stoupnout trošku na stranu. Mm-hmm. A já ti řeknu, nesmí nás vidět, nesmí nás vidět. Musíme být nenápadní. A tak jako cítíš, jak tě trošku na chvilku ozáří maličkým světýlkem, taková energie do tebe vstoupí, teplá. Už si to jednou zažil, možná víckrát. Když jsme se probíjeli, Venano. A ty se zneviditelníš. To samé bych chtěla použít na mě, pokud na to mám čas. To stíháte. Tím pádem se zneviditelní. Vůz se pomalu blíží. A vy, teda stále u cesty, už máte blížší pohled na to všechno. Vidíte, že jsou 2 muži vepředu, 4 muži vzadu. Všechno jsou to vojáci. Gardisti. Vůz nemá okna, není vidět dovnitř a není to jeden z těch vozů, které jsou dělané pro pohodlí. Tohle je vězeňský vůz. Vezou někoho na popravu. A uvnitř toho vozu většinou s lidma, kteří jdou na popravu, bývá právě tenhle blok. Ten blok, o kterém mluvíš. Když se dostávají blíž, vidíte, že gardisti nejsou staří, nevypadají ani nějak extra dobře vyzbrojení. 2 z nich jsou v podstatě ještě kluci. 17, 16 roku. Všichni vyrážejí, pokračují dál, nesou ty pochodně, u sebe meče, na sobě kroužkové zbroje. Všichni nesou znak říše. Vyčkávám přikrčený u cesty, protože vím, že jsem zneviditelněný, už jsem to zažil jednou, když jsme utíkali z mého žaláře a z mého domova. A čekám na signál, který vím, že přijde, protože vím, jak vypadá. A já ve správnou chvíli, když už budou dost blízko, tak vyšlo takovou vlnu, která není úplně vidět, je to prostě jakoby se tlak, taková síla neviditelná, aby jim rozbila kolo toho kočáru, nebo povod. A to tě zviditelní. Oh. Si myslím, pořádku, že tak pravidla fungují. Asi jo. A v tu chvíli už tam bude vířit něco jiného. Tak jo, takže tohle to si seslala. Z ničeho nic seslala si kouzlo, najednou to jedno kolo úplně explodovalo a celý ten vůz spadl. Koně začali řvát, skákat. V tu chvíli... Já vytahuju přes rameno těžko, ale odpasu vytahuju obouruční meč a vrhám se přímo mezi ně. Jsou 2 vepředu, 4 vzadu, kam by si chtěl jít? Začnu od předu, ale ty stojíš vlastně taky tam někde, takže já zneškodním ty vlky, který vidím. Většinou ty vepředu jsou stopaři smečky, to znamená já jdu po nich. Dobrá. Byli jste oba 2 na stejné straně cesty, jenom abych si to trošku ujasnil a pak nakreslil i divákům. Ano. Oba 2 ze stejné? Nebo každý z jiné? Oba 2 ze stejné. Oba 2 ze stejné. Dobrá. Tak, ty ještě zaútoč, protože iniciativa je jasně vaše. Měli jste neviditelnost, oni vás nečekali. Já jsem v sobě spálil a v sobě aktivoval jsem lektvary rychlosti, jak je řečený v pravidlech, to znamená mám plus 2 k iniciativě obraně a útok, mám plus 1 útok a plus 1 obranu, takže útočím 2krát. První útok je za 15 plus 1. On se nebude bránit, tohle nečekal, to je vysloveně nečekaný útok. Respektive, pardon, já jsem aktivoval i lektvar medvědí síly, takže je to ve skutečnosti 18 plus 1. Jesus. Ano. A hned prostě pokračuješ dál? Druhý útok je 17 plus 1. Dobrá, ty jsi se z ničeho nic zviditelnil, najednou oni prostě šli. Explodoval kolo, spadl vůz, koně začali řvát a oni vůbec jenom se otočili, co se děje a aniž by si všimli najednou, prostě přímo před ním asi se zmotnil. Ano, já se vrhám přímo jako pod jednoho, beru ho ze spoda, pokud se nebrání, tak vlastně udělám 2 rychlé kroky, obracím meč kolem hlavy a beru i toho druhého směrem na krk. Ten první, ty si vlastně zasáhl, on se nebránil, on jenom jako vykřikl, z ničeho nic, jak se tady objevil, on úplně vykřikl, co se to, teď ho nabral, vidíš, jak ta zbroj, jo, ta kroužková zbroj, jak ty kroužky se rozletěly na všechny strany, nabral si ho dovnitř, on tak na poslední chvíli jakž tak ještě uskočil, narazil o ten vůz a ty jenom z druhé strany. A on tak dopadl na zem, hlava se mu odkutálela pod vůz a takhle to skončilo. Teď si hodíme všichni iniciativu, už nemáte výhodu. Wow. To je 6. 6. 5. Můžeš hned pokračovat. Ty vlastně, jak se tohle všechno, jak se tohle stalo, ta hlava spadla, ty koně se začínají plašit, vypadá to, že se rozjedou možná s tím mozem pryč. A ten druhý, který na to celé koukal, tam furt stojí ještě s otevřenou pusou, ještě ani netasil, je tam úplně, stojí tam jak voda. Už o tobě ví, už bude mít aktivní obranu, ale nemá ještě ani zbraň v ruce, nic neudělal. Mým cílem je postarat se přímo o něj, protože je nejblíž, to znamená, já se rozebíhám a využívám své rychlosti, o které vím. Vím, že smrtelníci, respektive lidé, ty nejsou takhle rychlí, to znamená, běžím jakoby přímo na něj, sekám a rovnou chci udělat pár kroků z boku a pokud to bude ještě možný, tak ho dorazím z druhé strany. Řekl bych ti, že to je jeden z těch mladších kluků, ale tím tě asi nebudu vůbec zatěžovat. Nedokážu to rozeznat, takže. První je za 16 plus 1. A druhý je za 19 plus 1. Jesus. Jo, a ten druhý, jak tam stál, neměl ještě ani zbraň. Jenom koukal na to tělo toho svého kolegy, se kterým ještě před chvílí si s ním povídal, jo, jenom nesli pochodeň, povídali si prostě o holkách a najednou prostě viděl, že vedle něho je mrtvé tělo. V tu chvíli ho to nabralo, jak jsi ho nasekl, tak úplně vidíš, že ta jedna část té ruky i s tím ramenem spadla na zem, on na to nevěřícně kouká a za další vteřinou mu přilítla čepel a další hlava se zakutálala za jeho kamarádem. A je zrovna tvoje kolo. Takže další dva jsou na druhé straně? Na druhé straně jsou 4. 4. Jsou 4 a 4. Ne, 2 a 4. 2 vepředu, 4 vzadu. Takže 2 jsme spacifikovali. 2 Vojta úplně vymazal, respektive tvoje jméno 24. 24 je úplně vymazal. Ale ty koně tam jsou na nějakých lanech? Ty koně jsou tam, ano, normálně je tam takové to lano a je tam ten dřevěný hajzl pod tím, prostě jak se normálně chytají koně. Koně vypadají, že se chcou splašit. Jo, já bych právě chtěla vyslat takový celkem malinkou takovou jiskru, která by právě na místě, kde je nějaký to lano, nebo něco, co je nejvíc drží k tomu vozu, aby to v tu chvíli zapálila nebo vybouchla? Vybouchlo, ale jenom ne do takové míry, aby to jako úplně odbouchlo koně, jo? Ale spíš, abych je oddělila od toho vozu. Dobrá. Používáš nějaké s tím, že jako mám kouzlo světlo. Toto neudělá. Ohňovou kouli? Close enough. Dobrá, já ti rozumím. Chceš, dobře, řekněme, jako že je to... dělat tak velkou ohňovou kouli. Řekněme, úplně. Že je to jakoby ohňová koule, ale trošičku jinak ji používáš. Jo? Snažíš se ji prostě zmenšit, snažíš se ji nějakým způsobem upravit. Já ti dám obtížnost kouzla těžší o 2. To znamená, hoď si, jestli si ti kouzlo povedlo a ta past je o 2 větší. Myslím si, že základ je 10 u ohňové koule, takže máš 12. 10. 10 není úplně moc. Hoď si damage. Jednička. Nahoď si zranění. 6. OK. Ty si začala formovat tu kouli, tak jak jsi zvyklá, už několikrát to v životě zkoušela. Říkáš si, trošku ji zmenším. Tak si ji takhle zmenšila a ve chvíli, kdy jsi ji vyslala, tak si všimla, že ve vzduchu ta koule udělala zase takový... Ta koule tam vrazila. Teď je tam taková ta dřevěná konstrukce a všechny ty lana, to explodovalo normálně, všude vylítly třísky. Jeden z těch koní se uvolnil a i se zbytkem toho povozu utíká pryč a ten druhý kůň, mu to normálně urvalo jednu zadní nohu a ten druhý kůň jako tak poskakuje po těch 3 nohách, různě tam jakoby dělá velice nepříjemné zvuky a vypadá to, že v těžkých bolestech. Tohle se úplně nepovedlo. A v tu chvíli se zpamatovávají gardisti. Vy jste tam provedli to, co jste provedli a ti gardisti vybíhají z té zadní části proti vám. Slyšíte hlášky jako jsme napadeni, kryjte se! A takové ty klasické zvuky, když se tasí meče a vybíhají přímo proti vám. Stojím pevně. První dobíhá k Agnes, což je Hermína, druhý dobíhá ke 24, což je Vojta. Další dva dobíhají za nima, jenomže ti jsou opoznání dál. Takže ti tohle kolo pouze dobíhají a snaží se vás nějakým způsobem jakoby obkročit, zatímco ti první dva na vás útočí. 24 je první, můžeš se bránit, pokud chceš. Rozhodně. 12 plus 1. Tím pádem já se snažím prostě tu čepel vykrejt tak, abych potom mohl rovnou pokračovat jako mezi ně a mám 15. Tak on vlastně se napřáhl, zaútočil, ty krásně ho nechal jenom tak sjet a hned si udělal pár kroků jakoby mezi ně, takže já ti tady vkreslím jakoby blíž a krásně si se dostal jakoby za tu jejich linii, kterou oni se snažili kolem vás vytvořit. Ty v tu chvíli, seš tam teda sama. Hoď si na obranu. 10 plus 1. Ty si hoď. Jsem to říkal, ale už si 10 plus 1. Já mám 1. Jedna? No tak jako já si k tomu nemůžu nic přičíst. Tvoje obrana. Obratnost. Jo. Obratnost v případě zbroj, kterou pravděpodobně nemáš. No tak 2. To je 2, výborně, to není za stolik. Ty jsi tam teda stála, teď si vystřelila tu kouli, říkáš úplně. A v tu chvíli říkáš úplně, tak to nebylo úplně dobře. Otočila ses a tam už stál ten voják s tím mečem a ty, jak se dlouho věnovala těm koním a tak dále, tak se úplně jako se nedívala na ně. Myslela si, že 24 to zvládá. A jak si se tak otočila, tak najednou si ucítila takovou pálivou bolest takhle přes obličej, jak tě tím mečem přetáhl a ty jenom tak jako na poslední chvíli instinktivně uhnula. On tě tak nabral přes to a jenom cítíš, jak ti teče krev po obličeji. Máš to za, kolik jsme říkali, 8 životů? Což je v životě čarodějky dost. Cítíš krev, najednou se ti trošku motá hlava, trošičku ti pulzuje v mozku. Kolik ti zbývá životů? 21. Tak to není zase taková hrůza. Co to pro máš? Já už jsem něco zažil. Jo, tak jo, teď cítíš tu krev, pulzuje ti v mozku všechno, zavrtíš tou hlavou a jsi zpátky. To je v pohodě. Ti další dva teda přiběhli, obklopili vás a připravují se nějakou asi společnou akci nebo něco. To ale neví, že ty už jsi dávno v jejich řadách. Můžeš jet. Já jsem viděl, jak ona dostala tu ránu. Ano. A já teda, pokud to chápu správně, tak mám před sebou 3 záda. Jeden se asi otáčí se mnou. Přesně tak. Já jsem se kryl vlastně tímhle způsobem, to znamená, když vidím, že on jde jeden po ní, tak já si vyberu toho, co je nejblíž s těma zádama. Toho člověka, co na mě kouká, absolutně ignoruju. Udělám pár kroků a mým cílem je normálně zvednu meč přes hlavu a zkusím ho jako rozštípnout na půl a pokračovat dál. Zdaru. Pokračovat dál v útoku, je to 19+1. Já se nebudu bránit, protože jdeš mu dozad. 19+1? Ano. OK. Takže jo, ty jsi tam vběhl prostě mezi ně a jak říkáš, můžeš si to říct sám. Já vlastně se rozebíhám prakticky za to a tím, že jsem viděl, že se něco stalo a že já ji mám chránit. Tak a je to zrovna teda tady ten, vychází tak. To na toho týpka. Zvedl jsem se, trošku jsem si i povyskočil a normálně tím obouručním mečem do lepky, no prostě i pokud tam má helmu, mám prostě cílí rozštípnout, včetně jeho toho hlavy. Pokud se mi to povede nebo ne. Jakože povedlo. Tak ten meč vytržnu a teď kdokoliv je ke mně blíž, tak se napřáhnu a půjdu sečně prostě po jeho zádech. Pojď. Ať už je tam kdokoliv, tohle je za 15+1. Mm-hmm. Ty to vidíš, ty v tu chvíli vlastně, kdy on tě zasáhl, ty jsi uskočila, jenom zatřepala hlavou, podívala si se na něho, abys prostě ho vnímala, abys věděla, co dál bude dělat. A on tam jenom tak stojí v tu chvíli, ta vteřina je hrozně dlouhá v boji. On tam jenom tak stojí, jeho přilba je vzadu napraskla a jenom vidíš, jak najednou trošičku jako povylétne, jak on z něho vytahuje ten meč, on tak povylétne do vzduchu a už se jenom škube na tom meči, najednou padá na zem, úplně se hroutí a ten další, co na to úplně kouká s děsem v očích, ten druhý 16letý kluk, úplně, co se to děje? A najednou dostane druhou ránu, která ho takhle krásně zasekne a upadne mu zase půlka ruky a on na to úplně vyděšeně kouká s tím mečem a zrovna jedu já? Ne, jedeš ty. Takže máme tam 16letého kluka, kterému právě usekl Vojta ruku. Máme tam mrtvolu, čerstvě vyrobenou a další dva vojáky, kteří teda přiběhli s tím, že jdou něco, jakoby, že vás jdou nějakým způsobem obklíčit a už není moc co obklíčovat, respektive není s kým co obklíčovat, už jsou tam skoro sami. Co chceš dělat? Chci na ně vyslat kamenný ruce. Oheň. Je tam damage 1K6, myslím si, že na seslání už si asi házet úplně nemusíš. Tak mi hodně jenom zranění. 3. Dobrá. Ty tam mezi nima tančíš s tím mečem, prostě rozdáváš tam těžké rány a ty vlastně jenom si tak utřela tu krev a posíláš tam na ně ohnivé ruce. Povede se ti je v podstatě zasáhnout oba, protože oni jsou hodně blízko teďka u sebe. No, respektive jeden, ten zraněný a jeden ten nezraněný. A ten, co kouká na tu svoji ruku a pak kouká na tebe a najednou všude prostě světlo, všude oheň, bolest. On, jak ještě byl v šoku, tak tu bolest necítil tak rychle, nestihl uskočit jako ten druhý, kterého si zasáhla, on prostě uskočil a jako věnuje se dál boji. Tamten byl v šoku, teď to začalo hořet, on najednou se otočil, co se to děje? A dřív nestihl zareagovat, tak jeho oblečení splanulo a vidíš, že normálně se rozběhl do toho lesa. A všechno hoří, jako by na něm to oblečení hoří a jenom tak tím pahýlem, ze kterého cáká krev, jako mává, běží do lesa, křičí neuvěřitelným způsobem a mizí někde v tom lese. Točinka. Ten poslední, respektive ten druhý dostal ten zásah, ten je v pohodě. A máme tady teda moje kolo. Ten, kterého si zasáhla, dopadl k zemi, jak se pokusil uskočit před tím ohněm, sebral od pasu roh a nahlas vší silou zatroubil. Ten druhý kouká na 24 a ty, který si zatím bojoval s ostatníma, tak tady tenhle jediný byl ne úplně tobě v zádech, ale má proti tobě jako takovou pozici, že konečně se zpamatoval, že konečně je připravený a útočí. Mám obranu nebo ne? Máš, no. 16. Mhm. Jo, zaútočil proti tobě, ty jsi to krásně vykryl tím mečem a můžeš jet? On je za mnou teď. Je za tebou. Takový to nadár mohla z Hvězdných válek. Tak já si ukročím, můj plán je, ukročím si, ten meč už netahu daleko, jenom se podkloním a zkusím ho nabodnout ze spoda. Klidně přes vnitřnosti jakoby a lepku krkem nahoru. Je to za 19+1 a můžu klidně ještě přijat druhý útok. Budeš muset, protože tohle to není žádný amatér. Vidíš, že jak ty jsi ho pokusil se ho takhle nabodnout, tak jak říkáš, on to pochopil, na poslední chvíli se jako takhle odrazil, ty jsi ho sice takhle trošku řízil. Vypadá to, že i jako vydal hodně sil, natáhl pár svalů, ale podařilo se mu uhnout, takže jestli chceš, můžeš pokračovat. A já jsem přímo u něj? Ano, jste... Ten meč mám zaseklý daleko jako kousek, to znamená, tam teď nemůžu moc se hejbat, takže já ho pustím jednou rukou, chytnu ho za zátylek, pokud můžu, ale má je čelem do nosu, plnou silou. To bude asi nějaká atletika. Může být. 7. Mhm. Tohle si udělal, ty jsi ho chytil, teď on se zapřel, ty jsi mu chtěl dát tu hlavičku a on tak jako, že prostě spolu zápasíte a nedaří se ti ho trefit. Chtěl jsem ho prostě nějakým způsobem vyčelit, ale on s tebou prostě bojuje, vrčí u toho, vidíš, že prostě je krásně v rauši, užívá si to. Jo, je to 10 mimochodem, pardon. Já jsem měl 8 jenom na kostce. Takže bojujete spolu, držíte se navzájem a prostě prskáte na sebe, vrčíte na sebe, ale dál se vám to nedaří. Co děláš ty? Já se zaměřím na toho, co právě chce troubit nebo troubí. Troubí už, no. A ráda bych mu vykopla, doženě vykopla, ten nějak, možná kopla ho do té ruky nebo do brady, hoď si tedy... Akrobaci. Ty gurmáne. No, pojďme si o nějakou akrobaci, jestli se ti podaří ho trefit. Do bradičky. Což by mohlo. 9. Já mám 2, to je dobrý. A teď mi hodí nějakou sílu, atletiku, předpokládám, že asi mít nebudeš. Máš? Jsi taková všestranná čarodějka. Hoď si. Se mnou se ten život trošku prál, no. 9. Takže on troubí na ten roh a ty vlastně jsi přišla, nakopla za takovým způsobem, že ten roh mu přijel do té huby a vidíš, jak popraskaly ty zuby a on ten roh to jenom vytáhne a tam je ta krvavá slina a ty zuby jakoby roztříštěné padají na zem. Takže jo, dostalo. Hoď si K6. 6. Krásně. 1, 7. Ale jo. Jo, a to je ten, kterého spopálila dokonce. Aha. Ten už teda vypadá, že zažil lepší časy. To vidíš, že tu ruku má přepálenou, má i v obličeji nějaké spáleniny. A teď najednou ta krvavá slina rozseklá pusa z toho rohu, jak ho nakopla. Asi, tyjo no, ten se zubaře nedoplatí. Jedu já. V tu chvíli on vlastně z té zemi stává a tím rohem se tě pokusí prostě naprat přímo do obličeje. Můžu si hodit aktivní, ne? Můžeš. Jo, to už jsem to viděl. Tudíž 4. Tím rohem tě práskne přímo přes čelo, máš to za 3 životy. Trošičku to zaduní. Au. Ale to je bohužel všechno, čeho on se teďka zmůže. A ty tam máš toho týpka, teď ho držíš za tu hlavu, on drží tebe, prskáte na sebe a to všechno. A on se snaží teďka šáhnout po líce a nějakým způsobem tě bodnout. Hoďme si spolu asi akrobaci, nebo pojďme útočit. Aktivní mám? Jo, pojďme normálně útočit, ať je nějaká hlína. 16. To není až taková hlína, jak jsem čekal. Vytáhne tu dýku, ty mu ji chytíš, jste tam proti sobě, takhle on s tou dýkou na tebe, ještě ty ho drží za tu hlavu a takhle se rvete. A takhle má tu dýku a ty mu ji prostě drží po kůži. No, jo, jasně, tak já jsem vlastně tu ruku asi přesunul dopředu, že jo. A zrovna můžeš jet. Dobře. To jsem viděl, co se stalo za mnou? Myslím si, že ne, ty máš svojich starostí dost. Dobrá, jestli on teda drží tu ruku tady a já mám ten meč někde dole, tak si jenom pohnu zpátky a zkusím ho znovu napíchnout. Co, útoč si asi normálně. Ale on... Není asi potřeba 16 jako... plus 1. Vy jste oba dva v nějaké podobně špatné pozici. 16 plus 1. kde já ho mám tady. Další. A pak máš ještě jeden útok, pokud. Jo, tak to, tím se to asi řeší. Tím pádem ten zbytek té ruky, který držíme, tak pokud vidím, že to nějak nezabralo. Nebo... Zabralo. To by se podařilo ho nabodnout, ale vidíš, že ho to jenom prostě ještě jako víc vynervovalo. Je to prostě fakt jako, je to prostě válečník. Z toho lektvaru medvědí síly, který jsem předtím v sobě střebal, tak mám sílu plus 3, to mám dohromady plus 6, takže já teď v tuhle chvíli pouštím tu ruku, i kdybych se měl nechat bodnout. Ona i ta jeho ruka slábne a ty cítíš. I kdybych se měl nechat bodnout, tak klidně si ji nechám pustit jako do sebe, pustím, vezmu ten meč i tou druhou rukou a zvednu ho do vzduchu. Au. Sílu mi hoď. 11. 11, tak to dostaneš K6 ode mě. To dostaneš za 6. Ty jsi tu ruku opravdu pustil normálně a on vší silou prostě v té, on už má tu smrt v očích, on už tak trochu tuší, že něco není dobře. Takže fakt prostě všechnu svoji sílu do toho dal, takže ty jak jsi to pustil, on tě nabodl a vidíš tam v jednu chvíli takové to vítězoslavné, on tě bodl do srdce, takové to, ha! Víš co, prostě zabil jsem tě a teď najednou ty ho nabereš a v těch očích najednou vidíš, jak se to změní na takové, jako ty podvádí, jak to? A letí nahoru, teď ta dýka padá, ty ho vytáhneš nahoru a on tam visí. A samozřejmě zase klasické posmrtné škubání a všechno další. Jo, je po něm. Máš tam toho posledního trubače. On je odzbrojený. Je odzbrojený, mlátí tě tím rohem, no. Rohem. Můžu si vyndat svoji dýku a zkusit ho probodnout? Pojďme na to. Dobře. Máš moji plnou důvěru. Tak to udělám. Psi. Ty si, jo, on tě mlátí tím rohem a teď ty jsi vytáhla tu dýkon. Ha! Zebral ti tu dýku a hned tě bodl s ní. Já jsem šel přes několik šestek do obrany teď, takže tě hned s tou dýkou nabodal. Dobře, v tom případě... To by to připadá vtipný? Já jsem se tak já jsem se potřeba díky. Bam. To je strašný. Dobrý. Každopádně. Ty cítíš moji emoci. Předtím si cítil, že mi někdo ubližuje, ale věděl jsi, že jsem v pohodě, že to zvládám. A teď už cítíš nějaký zaváhání a že už mi jako není úplně dobře. A to ještě nevíš, za kolik ti to dal? Kolik to bylo životu, jsem se chtěla zeptat. Ty jsi měla 3 do útoku. Jsem měl, ty kráso, jsem měl do obrany 23. To znám. Ale to byla jeho obrana, jo. Normálně by ti neměl dát, ale měl prostě fakt úplně tě prostě předčil, jo. Ty jsi vytáhl na něho dýku, to bylo jak prostě, kdyby se sprala s 6letým dítětem, jo. On tě úplně předčil silou, technikou, výcvikem. Zebral ti a okamžitě ještě tě s ní prostě nabodl. Ale máš to za 10. Nenabodl tě vůbec pěkně. Jsem nečekal, že K10 ti dá za 10. Jak ti tu dýku prostě vytrhl a hned ti ji vrátil, prostě normálně ti ji zabodl na hulvát. Jak jsi na tom teďka s životama? 8. Teď už ti ta hlava trošku pulzuje. A už se necítíš opravdu dobře. No. A v tu chvíli jedeš ty, který se otáčíš a teprve vlastně teď si uvědomuješ, i když ona ti poslala tu myšlenku, tak si uvědomuješ, co se tam vzadu děje. A vidíš, že on tam je a vítězoslavně ještě tu dýku drží, takový ten jakože... A ještě ji jakoby takhle vítězoslavně posílá. Je hodně raněný už, vypadá to, že si něčím prošel v životě. Nemá zuby, je popálený a tak dále. Já mám ten meč dole, já ho zvednu, přehmátu se na něm, rozebíhám se už tu chvíli, vyskakuju do vzduchu a podám mu ho přes krk do páteře a chci ho zarazit a zapíchnout do země. Šestistěnka? Útok? Jo. No, já se nebráním. 17 plus 1. Máš krásně velké útoky. A on vlastně, jak ti tam tu dýku krásně jakoby bodá, tak najednou se zamrazí a vidíš, jak vlastně, že tam stojí jak strašák v zelí z ničeho. Má nad hlavou jenom jako hrušku toho meče, tam vidíš ty 2 ruce, ty jeho ruce se spustily a on tam jenom stojí s úplně otevřenou pusou, prázdnýma očima a je najednou hrozné ticho. Já pak ve chvíli už vím, že je po něm a že už nehodně bezpečí, tak ho plnou silou vytáhnu, skroutím si ho a podám si ho někam prostě na stranu. Jo, on krásně jenom sjede z toho meče, dopadne na zemi. Vypadá mrtvý. Jsou zde ještě nějací vlci? Vevnitř. Tady jsem neviděla Viktoriana. Vektora. Ne, Vektora jsi tady neviděla. Uvnitř? Musíme zjistit, kdo je vevnitř, ale běž sám. Přijdu k tomu, těm vratům. Jsou to těžká vrata, je to vězeňský vůz, je pokovaný, je to opravdu jako, je to dělané na to, aby to něco udrželo. Je tam zámek? Je tam samozřejmě zámek. Tak zvednu to obručák, zastavím se, napřáhnu, prásnu to. Máš ještě furt posílenou sílu asi, ale stejně mi hoď. Silou? Ano, tohle má něco udržet. 11. Praštil si do toho, ten zámek zařinčel, vidíš, že tohle opravdu má udržet jako kdeco. Znova. I v tomhle by tě táhli. Jakoby i tebe by tam udrželi. Hoď si, už máš nevýhodu troši. Jo. Je to jednička, že jo? Je to jednička. Ty jsi se napřáhl po druhé, teď jsi zasáhl a cítíš ten meček, tak jako ti v té ruce zavrněl. Jak ti v té ruce zavibroval. Ten meč není úplně dělaný na sekání do železných věcí, nedělá mu to dobře. A cítíš, že pokud by si to zkusil znova, je dost možné, že si ho poškodíš. A zámek drží a drží. Nejde ti to? Ne. Stejně tady asi není, už by se ukázal. Tak takhle ještě mávnu rukou a pokusím se jako odhodit tou silou, kterou jsem předtím rozbila to kolo. Tím beranidlem se pokusím odstranit ten zámek. Nebo vyrazit dveře rovnou. Hoď mi... Omlouvám se. Žáno, omlouvám se. Hoď mi tvoji inteligenci proti mojí odolnosti. 7. Já mám 1. Aha. Tak jo, ty jsi tam do toho zámku chvíli řezal a přišla, chvíli jsi se soustředila, zaslala si něco a najednou prostě ten zámek furt tam je a jenom jste uslyšeli takové tiché křupnutí, jenom takové. A ty vlastně, když už pak přijdeš s tou svojí silou, tak už se ti povede pak ho vyrvat. Nebylo to, že by úplně se rozletěl, nebylo to, že by to explodovalo. Opravdu to bylo stavěné na to, aby to něco vydrželo. Ale společnýma silama jste to zvládli. Zámek praskl a vy jste ho sundali. Nevím, jestli tam jsou vlci nebo ovečky. Musíme se nejdřív přesvědčit. Většinou se tady vozí ovečky v těch vozech. Ale vlk bývá s nima a často jim předčítá. To víš, to je jeho specialita. Vlk bývá s nima a často jim předčítá. Už nemám moc času. Tak jdeme. Nebo tak. Musím obojí. Jsou to dveře. OK. Docházíte teda k tomu, otvíráte dveře a uvidíme. A dejte koment, dejte like, a dejte koment, dejte like, a dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like, a dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like, a dejte koment, dejte like, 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 a dejte koment, dejte like, a běžte taky na Facebook, a běžte taky na Discord, a dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like. A na stránce máme taky ještě patron. A dejte koment, dejte like, a běžte taky na Facebook, a běžte taky na Discord, a běžte taky na naší stránku. Dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like, dejte koment, dejte like. Město Arnau je považováno za jedno z největších měst říše. A tak no. Já vám, dámy a pánové, děkuju. Vítej na palubě. Uži si to. Já můžu jenom tvrdě koukat. Pohodě, ne, už jsem zpátky.